Kosmický inženýr Jan Lukačevič popularizuje vědu, hlavně tu kosmickou, i přesto, že se výzkumu už sám nevěnuje. Je členem seskupení Young Leaders, které radí generálnímu tajemníkovi NATO. Založil organizaci Energie lékařům a momentálně učí taky studenty fyziku designu na pražské UMPRu. Není to jako blbost doletět k nějakému asteroidu, ten daný prvek vytěžit a přivést to zpátky. Koho to kdy zajímalo? Po raketovým tempem stoupá Čína. Území, kam se dá ještě zapíchnout vlajka. Je to moje. Je to moje. Místo, kde si ukazují pindíky, no. Tak tam doletí buď slepej nebo mrtvej. Jako zaplatí se mi to, nezaplatí. Honzo, já jsem během přípravy narazila na takové zajímavé zjištění, že vlastně celá přední část vesmírné stanice je pokrytá mikroorganismy z planety Země. To znamená, že vlastně v celé naší sluneční soustavě je pozemský život? Nebo jak to se neví, ale ty vzdálenosti jsou tak velký, že je dost nepravděpodobný, že bys tam dostal ze Země dál. Nemá moc jak jako tu Zemi opustit. Pokud je něco na mezinárodní vesmírné stanici, tak to bude částečně kvůli tomu, že to tam vozíme právě na palubě těch různých zásobovacích lodí a hromada těch mikroorganismů je vlastně fakt dost odolná. Vydrží i to kosmické prostředí. Extremofilové. Ano, extremofilové. No a vysvětlíme, jak to funguje. Když třeba naší atmosférou proletí nějaký meteor, tak on přece letí dál. Ale to se nestává, jakože by úplně proletěl. Buď sem spadne, což znamená, že buď při malé váze zhoří kompletně v atmosféře, nebo spadne a nezhoří celý a dopadne nějaký kus kamene, ale ten v uvozovkách projde žehem, že ho to rozstaví. A když letí kolem, tak tam může taky pozbírat. Ale letí jako v takové vzdálenosti, kam se ty mikroorganismy běžně nedostávají. Protože my se tady bavíme o vzdálenostech, které jsou v tisících, desetitisících a milionech kilometrů. Když něco okolo nás prolítá, tak to letí fakt jako hodně daleko. A kdyby to letělo blízko, tak jako třeba v Don't Look Up, tak toho bychom si všimli. Ty planetky a různý větší asteroidy fakt lítají ve vzdálenosti zpravidla větší, než je vzdálenost Země a Měsíc. Mezinárodní vesmírná stanice lítá fakt jako hodně blízko Země. To je nějakých 350 až 450 kilometrů. A zejména v té nízké výšce může prolítat jako zbytkama atmosféry. Jsou to jako jednotky molekul, ale pořád tam jako nějaká nenulová šance něco nachytat je. Ale když prolítá nějaká planetka nebo měsíc, který je 300 000 km daleko, tak to je vzdálenost, který ten mikroorganismus nemá jak překonat, protože on se nedostane tak daleko od Země. Ona ta gravitace ho stáhne zpátky. Mm-hmm. A já si třeba myslím, že pokud se tam takovýhle organismy dostali, tak spíš tím, že se třeba nevyčistila důkladně ta zásobovací loď a přiletěli tam na palubě té zásobovací lodi. Když máme na Marsu všemožné rovry z planety Země, znamená to, že tam jsou taky mikroorganismy? Dělá se hodně věcí, aby jsme se tomuhle vyhli. Je zajímavý, ty oblasti se říká planetární ochrana, ale tou základní činností je právě zajistit, abychom my nekontaminovali to zkoumané prostředí. Takže se vždycky vymýšlí různý scénáře, jak třeba na konci životnosti té sondy ji zničit, třeba tím, že zhoří v atmosféře. To se stalo z Cassini u Saturnu. A v případě těch roverů pak zase řešíme, že všechno velice důkladně čistíme na několik etap prostě horkým vzduchem, různýma dezinfekčníma prostředkama, vakuuje se to, aby se tam reálně fakt ty mikroorganismy dostat nemohly a nemohly tam pak přežít. Dá se pak diskutovat o tom, jak moc úspěšná ta snaha je, ale v tuhle chvíli se snažíme jako ten výzkum nepokazit tím, že bychom tam dovezli ty mikroorganismy, protože jako jet zkoumat život na Marsu a pak tam shodou náhod objet úplně stejné bakterie, jako jsou v Holandsku v tom technickém zařízení, kde se to stavělo. To by bylo asi docela jako blbý, by to myslím docela provar. Takže teoreticky se může stát, že za 30 let se najde život na Marsu nebo na Měsíci
a věci budou muset nejdřív prokázat, že to není život z planety Země. Jo, no, ano. Honzo, je pravda, že malý počítač s mikroprocesorem vznikl pro let do vesmíru? Dost pravděpodobně ano, protože cesty do vesmíru vedly k miniaturizaci elektroniky. To znamená, všechno muselo být menší a lehčí, protože každý gram váhy, co se do vesmíru tahá, je vlastně dost drahý. Takže silným motivátorem pravděpodobně bylo lítání do vesmíru. Pro let na měsíc to bylo, nebo aspoň jsem si to tak jako dočetla. A je to i stejný případ s elektromobily? Tak elektroauta tady byly už na přelomu 18. ne, 19. a 20. století, ale je fakt, že takový jako první, řekněme, široce použitý elektromobil, který vyslali do vesmíru Američani v při misích Apollo, ujel hromady kilometrů po povrchu měsíce. Tam se prý hodila lepenka, ne? Na nějaký to kolo nebo něco nějaký. Použili lepenku a použili mapy, které měly navíc, aby si udělali lepší blatník, protože to házelo moc ten měsíční prach na jejich záda do toho vozítka, tak si udělali takhle provizorní blatníky. Jo, a je pravda, že od té doby každý kosmonaut to musí mít jako u sebe, tu lepenku? No, že je to, jako hraje to tam roli ve filmu Marťan. Tak tam lepí toho lepenku. Tak obecně za to ten duct tape, jak se tomu říká v angličtině, je takový univerzální. To mají i kameramani tady. No, je to takový univerzální nástroj, kterým se dá vyřešit velká hromada problémů. A je pravda, že na měsíci ty elektromobily zůstaly? No jasně, no. Jakože tam někdy jezdí, nebo ne, někdy stojí, se na ně práší? Oni tam stojí a vlastně se s ním vůbec nic neděje, jenom zastarávají kvůli té kosmické radiaci, takže jsou ostřelovány těmi částicemi a pomalu je to ničí. Proč ty chceš pracovat v NASA? Já myslím, že ta organizace je hodně velká, není tak dynamická, a když už bych tam pracoval, tak jenom na některých konkrétních pracovištích a na relativně krátkou dobu. Mě by třeba lákala nějaká stáž v Jet Propulsion Laboratory v JPL v Pasadeně, což je v Kalifornii, kde se vyvíjí třeba tady marzovský vozítka a podobně, ale že bych dlouhý léta působil v té organizaci, to by mě asi úplně nebavilo i s ohledem na to, že by člověk žil ve Spojených státech a ten život tam je vlastně hodně jiný, než ten život tady u nás. A chtěl bys se tam kvůli vozítkům na Mars, anebo kvůli tomu, že to je Kalifornie? Já bych tam chtěl kvůli těm vozítkům. Ta Kalifornie je fajn, ale na druhou stranu mě by nejvíc zajímaly ty nejnovější pokroky v oblasti těch technologií a obecně toho vědeckého posunu vpřed. Takže chtěl bych být při tom, vidět, jak tam ty jako nejlepší mozky světa pracují na něčem takovém. A my jsme se bavili tady o filmu Don't Look Up. A přišlo několik dotazů ohledně toho filmu z komunity. A Staroida se tě ptá, zda by bylo jako reálné vystřelit těch 20 raket do vesmíru, zneškodnit tu kometu, jestli se to může jako reálně jako stát. A jestli tě v technickém smyslu něco zaujalo, inspirovalo nebo rozesmálo, co bylo v tom filmu? No reálný to je, ale jako řešení bys to nepoužilo. Protože těch způsobů, s kterýma se pracuje při odklonu takového tělesa, je velké množství. Je hodně nepravděpodobný, že by se nějaký 10-kilometrový těleso ničilo tím, že bychom do něho poslali nálož a snažili se ho rozmetat, protože tím se ten problém spíš zvětšuje. Jako přibyde velké množství těles, který pořád letí stejným směrem a akorát to bombarduje tu Zemi na hrozné hromadě míst. Takže to bylo efektivnější. Takže jako to vyčištění je pak úplně garantované, ale spíš se řeší, pokud se takovýhle těleso objeví, ať už asteroid nebo kometa, že se odklání ze svojí oběžné dráhy a jsou proto různé metody. Jednou teda je ze správné strany tu nálož umístit a odpálit to a vlastně jako to štouchnout trošku jak do kolučníkový koule. Další metody jsou spíš v rovině nějakého pomalého tlačení jiným směrem, například tím, že buď se ten asteroid nebo ta kometa brzdí, nebo naopak zrychluje a používá se spíš těch gravitačních působení těch velkých těles, jako jsou ty planety a podobně, protože i malá změna té rychlosti výrazně ovlivní tu výslednici, ten vektor, kterým se to pak pohybuje jako celek. A buď by se to dělalo takhle tou náloží, nebo by se to dělalo třeba tak, že bychom na to svítili laserem,
nebo by se tam umístilo nějaká nálož, která by jakoby v vozovkách foukla a zafungovalo by to jako taková tryska. A spíš se řeší tyhle ty cesty, než že by se to rozmetalo na kusy. No a ještě se staroid ptal, jestli tam je něco ještě jiného technického, co je bullshit, nebo naopak inspirativní. A tak jako je trochu napováženou, s jakou přesností to byli schopni tak rychle vypočítat. Běžně to opravdu je tak, že x vědeckých týmů to zkoumá a je potřeba výrazně víc dat, než několika denní záznam toho, co se tam reálně dělo. Navíc třeba, když použili ten teleskop Subaru, tak mluvili o nějakém jeho rozlišení, nějaká přesnost na tisíciny nějakých těch úhlových sekund a podobně, tak takové rozlišení on nemá. Má o dva řády horší, takže to by se jim asi jako nepovedlo takhle rychle určit. Musel by se použít x teleskopů na různých dalších místech na naší planetě. A tam se v tom filmu pracuje i s tématem vlastně vytěžení toho asteroidu. A pokud vím, že to není úplně jako sci-fi, že vlastně v Luxemburgu jsou výzkumy, které vlastně pracují s tím, že by se v budoucnu mohly ty asteroidy těžit, ať už voda se z nich může těžit, nebo nějaký drahý kovy. No není to jako blbost. Reálně je to velice jako žhavý téma, protože právě v těch asteroidech je ukrytý velké množství minerálních zdrojů a surovin, které jsou třeba na Zemi nedostatkový. A jednou z cest, jak ten dostatek zabezpečit, je právě doletět k nějakému asteroidu, ten daný prvek vytěžit a přivést to zpátky. A správně si říkala, že ten Lucemburg, nebo to Lucembursko, se tímhle zabývá. Oni na to mají postavenou nějakou svou jako budoucí ekonomickou vizi, že oni chtějí být ta země, která bude ta první, která to naplno využívá. I tady u nás v České republice jsou rozpracované různé studie a bude se i posílat družice Slavia, která taky má ty asteroidy v tom směru zkoumat a řešit, do jaké míry my jsme schopni využívat těch stávajících technologií a co ještě musíme vyvinout pro to, aby ta těžba byla možná a efektivní. V tom filmu je ještě postava takového toho vizionáře, miliardáře. Myslíš si, že to je jakože a.k.a. Elon Musk? Já si myslím, že to je mnohem víc. Je to kombinace Jeffa Bezose a Steve'a Jobse a Tima Cooka a takový jako víc ho hodili do takový jako jiný roviny. Něco mystického. Jo, trošku mystického, trochu narušenýho. Takže tam to jako poslali trošku do jiné roviny, ale jako obdobní lidi máme v naší společnosti, takže to není zase úplně vymyšlené. Jedna dokonce půjde sedět, ne? Ta Elizabeth. Jo, Elizabeth Holmes z Terranosu, no. Tak to je zase takový speciální případ člověka, který se zhlídl ve Steve'ovi Jobsovi a sám je úplný psychopat, takže dopadlo to, jak to dopadnou muselo, no. Když miliardář Branson letěl do vesmíru, tak jiný miliardář Bezos napsal, že vlastně ve vesmíru nebyl, protože nepřekonal Karmanovou hranici. Můžeš divákům vysvětlit, co to je, ta hranice? Karmanova hranice, nebo hranice Theodora von Karmana, je jakási pomyslná čára, která je stanovená ve výšce 100 kilometrů nad Zemí a považuje se za jako hranici kosmického prostoru kvůli tomu, že tam už je tak řídkej vzduch, že vlastně nebrzdí příliš třeba ty kosmické lodě a ty rakety jako takový a je tam a vyrovnává se tam nějaký, je to nějaký ekvilibrium tlaku, jako velice, velice zjednodušeně. A je zajímavý, že některé federace uznávají tedy 100-kilometrovou hranici a třeba Američani uznávají už hranici 80 kilometrů. Takže v Americe stačí vyletět do 80 kilometrů, už je člověk papírově astronaut, ale zbytek světa uznává tu stovku. A ještě je tam takový jako politicko-geografický aspekt, že když seš pod,
tak vlastně legislativně spadáš do, vlastně do legislativy státu, jestli to správně chápu. Jo, jo. A když jsi nad, tak už spadáš do světové legislativy, nebo jak to, no, jak to říct, to je takový, vesmírné. To je vlastně takový fun fact, že nad 100 kilometrů v tom kosmickém prostoru platí mezinárodní právo platný pro pohyb v mezinárodních vodách. Jasně. Jako ve zkratce. Takže tam najednou ty pravidla fungují trošku jinak a řeší se to podle vesmírného práva. Uh-huh. Ty jsi na svém Instagramu psal takovej vlastně poznatek zábavnej, že ve vesmíru se díky mikrogravitaci vlastně nechrápe. Uh-huh. Jak to funguje? To kvůli tomu, když si člověk představí lidský tělo, a důvod pro chrápání, tak to je vlastně, že to horní patro kmitá. Když člověk leží na zádech a dechá, tak skvělý. Tak ta gravitace mu vlastně to patro furt tahá dolů. Když to v tom vesmírném prostředí, v té mikrogravitaci, ta gravitace mu nic netahá dolů a furt mu to visí v té jedné poloze, takže ten vzduch může volně proudit a nedělá to tady ten zvuk, tady tu vibraci, kdyby to kmitalo a vytvářelo tady ten hluboký tón. Mm, no a dá se to nějak aplikovat? No, můžeme prostředí ložnice. Můžeme letět do vesmíru. Já myslím, že jako máme takový hodně low cost řešení, říká se tomu ležet na boku. No. Když jsme u toho Elona Muska, myslíš si, že dneska je to největší popularizátor vědy? Já myslím, že dělá trochu medvědí službu vědě nebo tomu kosmickému výzkumu, protože to, co on dělá, je na jednu stranu velmi záslužný, velkou hromadu lidí přitáhl k tomu oboru a na obecně ke zkoumání vesmíru a zase pohledu nahoru. Na druhou stranu třeba tím, jaká je kultura okolo SpaceX, že tato komunita okolo něho je často označována za dost toxickou, různě jako šovinistickou a podobně. Oni ho fakt jako úplně fanaticky hájejí, nepřipouštějí žádnou kritiku. Tak to není dobrý a není taky dobrý to, jak on přistupuje k té pracovní morálce, kdy reálně fakt staví na odiv workoholismus, je vyhoření, ať už psychický nebo fyzický, je ve SpaceX vlastně jako braný jako součást toho jobu, prostě dřív nebo pozdě to stane a někdo to stihne odejít před tím, někdo až potom. A to mi taky nepřijde moc dobrý a následování hodný. A v neposlední řadě je podle mě neúplně dobrý to, jak on vytváří nerealistické očekávání od toho, jak se dá co stihnout. Že on ten marketing má velice dobrý, ale pak vytváří představu, že třeba ty vládní agentury typu NASA nebo ESA jsou vlastně jako pomalý, blbý a tak, když on vlastně nedělá vědu, on dělá tu průmyslovou část, on dá se říct vyrábí kamiony, dělá úplně skvělý kamiony pro ten kosmický náklad, ale pořád je to kamion, není to ten složitý přístroj a má to jinou úroveň komplexnosti a i tak mu to trvá. A to, že on vždycky řekne, tak za 2 roky někam letíme a všichni na to naskočej a začnou hejtovat prostě NASA, jak to žít, to bude trvat 10 let, když Musk to zvládne za 2 roky a zapomenou si potom uvědomit, že ono mu to netrvá 2, ale trvá mu to 8 let oproti těm deklarovaným a že si to udělá rychleji než ta NASA, ale zase dělá jako úplně jinou úroveň složitosti než ostatní. A ty jsi zmínil tu toxicitu. Co máš přesně na mysli? Já jsem si všiml, a to třeba jak na Twitteru, tak na Redditu, že ho lidi fakt až jako fanaticky hájí. On má okolo sebe takovou jako strašně silnou komunitu skalních fanoušků, který jsou buď arrogantní, nebo vyloženě útočný a kdokoliv, kdo zpochybní právě to, třeba to, co občas zaznívá z pohledu rychlosti práce nebo jako nelidských podmínek, nebo řekněme ne nelidských, ale nedůstojných pracovních podmínek, tak oni úplně jako vyhejtujou a tomu člověku dají hroznou čočku online. Jako je to fakt na úrovni nějaký kyberšikany a vlastně je jenom velice těžký mu z pozice někoho jako obyčejného vytvářet nějakou kritiku nebo nastavovat nějaký zrcadlo, protože se prostě na něho tato jako široká komunita lidí sletí a toho člověka dost často jako zničí. Takže je to něco jako novodobý Hitler? Ne, vůbec ne.
Rozhodně ne, jako já si ho dost vážím, ale beru ho s určitou rezervou. Má i svoje mouchy a zhromadě věcí, co se týče jeho přístupu, s tím nesouhlasím. Já jsem to myslela spíš ve smyslu, že právě tam chybí ten kritický pohled na věc od těch obdivovatelů. No, tak v tom směru jo, no. No a co je vlastně z jeho mise na Mars reálné a co ne? Já si myslím, že je reálný, že tam je schopný vyslat tu raketu, ale dost pravděpodobně ne v takovým časovým plánu, který on nejčastěji zmiňuje. A má před sebou velké množství úkolů, které ještě musí vyřešit, aby to vůbec mohlo uspět. Protože jedna věc je postavit raketu, která umí odstartovat a vracet se tady na Zem, ale úplně jiná věc je postavit raketu, která zároveň úspěšně chrání tu posádku celou cestu tam a celou cestu zpátky. A třeba tohle ještě vůbec vyřešený není. Věřím, že na tom asi nějaká část jeho týmu pracuje a že se tomu věnujou, ale rozhodně to není považovaný za nějakou jako vyřešenou věc, kterou by on jenom jako si odškrtnul a tak tam dejte tohleto řešení. Tyhle ty věci se ještě musí vymyslet. V tom meziplanetárním prostředí je poměrně silná kosmická radiace. A tak se říká, že kdyby teďka někdo poslal se současnou úrovní technologií někoho na Mars, tak tam doletí buď slepej nebo mrtvej. Že ta radiace prostě za těch 8 měsíců zabije. A v tomhle směru my to prostě nemáme vyřešený. Jako, jsou tady nějaké teoretické návrhy, jak to stínit, ať už pasivně pomocí různých jako vodních štítů nebo velmi, velmi těžkých kovových plátů, nebo i aktivně vytvářet nějaké lokální magnetické pole nebo elektromagnetické pole pomocí cívek, který odstíní tu radiaci, ale zatím jsem neviděl nějaké funkční řešení tady tohle problému. A ten motor s metanovým pohonem, který by se tam jakoby vyrábělo, ta pohonná hmota, to je něco reálný? To je reálný, tam jde spíš o to, jak jako použitelný to je, co se týče jako efektivity nebo hustoty, energetické hustoty toho paliva. To znamená, kolik energie je v tom palivu vlastně uložený a ví se, že třeba ten metan není tak efektivní jako třeba ty stávající kombinace paliv, který používá on. Protože on zatím na ten metan ještě nelítá a používá kombinaci kapalného kyslíku a kerosinu, to je letecký palivo vlastně, takový letecký benzín. A ten metan je vlastně až příští stupeň, právě kvůli tomu, že se dá vyrábět i na povrchu Marsu. Do dnešního rozhovoru jsem zakomponovala otázky z komunity od fanoušku Real Talku, který přišli na Hero Hero a Patreon. A Josef Štěpánek se tě ptá, jak často se ti stává, že tě někdo považuje za majitele Seznamu? Tak minimálně dvakrát týdně, no. Ale zpravidla na sítích, protože si lidi spíš vymění ty jména a my vypadáme stejně, takže se mi nestává, jako že by mě na ulici někdo říkal, je Ivo Lukačovič, ale spíš, když mě někdo taguje na sítích, tak si myslí, že jsem miliardář a co po mně něco chce. A už si to někdy nějak jako využil? Maximálně k dobrým vtipům. Dobře, nedávno jsem četla článek o tom, že Čína se stěžuje na satelity Elona Muska, Starlink, a že prý málem došlo ke srážce s jejich konstelací, těch družic, těch Starlinků. Lodí. těch jeho satelitů je tam nějak 1500, má jich být 20krát víc. Může se stát, že k něčemu takového jako může dojít? Je to nebezpečný, když dojde ke střetu? Pochopitelně s tím, jak budou přibývat, tak se bude zvyšovat i riziko nějaké srážky, ale je snaha tomu zamezit tím, že se právě vybírají oběžné dráhy, které nejsou tak zaplněné. Všechno se to důkladně pozoruje a čas od času se na něco takového přijde a v předstihu se řeší, aby se nesrazili, protože ta srážka jako taková může být fakt velký problém. V případě toho kosmického prostoru totiž nic nebrzdí ty trosky, takže kdyby se ty dvě družice srazily, tak vyprodukují ohromné množství takzvaného kosmického smetí. A když k tomu dojde, tak ono letí na všechny strany ohromnou rychlostí.
A právě ta rychlost je to, co je tak problematický, protože tomu uděluje velké množství energie a i vlastně malý kousek toho smetí, vážící několik málo gramů, může třeba prostřelit nějaký štít nebo nějakou jinou družici a zase ji rozbít a mohlo by dojít k takové řetězové reakci. Asi některý lidi viděli film Gravitace, kde to takhle bylo, jestli to celý rozsypalo a vlastně něco takového trošku hrozí. No a co ty uvažuješ o internetu od Elona Muska? Já myslím, že pro naše zeměpisní pásmo nebo obecně geografickou polohu je to zbytečný, protože my máme lepší datové linky přes optické kabely tady na Zemi a tady u nás je to zbytečně drahý. Na druhou stranu, pokud by člověk byl někde, kde internet není a neměl možnost kvalitního připojení, tak ta varianta je určitě na stole. Když byl Obama prezidentem, tak se vlastně NASA orientovalo na Mars. Pak přišel Trump, zjistil, že je to zdlouhavý proces a otočil vlastně ten výzkum na měsíc, aby to stihnul vlastně v rámci svého volebního, druhého volebního období, které nevyšlo. Tak jak moc je vlastně ten výzkum NASA o politice? Je potřeba oddělit, do jaký míry se bavíme o tom americkém výzkumu a o tom celosvětovém nebo o tom nadnárodním. A faktem je, že NASA jako taková je federální agentura, takže je do velké míry závislá na federálním rozpočtu a tím pádem vlastně i politicky ovlivněná. A záleží na tom, co který politik, který nad tím rozpočtem drží ochrannou ruku nebo ho spolu vytváří, chce. Takže ano, oni můžou mít nějaké dlouhodobější snahy, ale vždycky budou reagovat i na to, co zrovna jim kdo zafinancuje. A tomu se oni budou věnovat. Co se týče třeba toho evropského výzkumu, tak my jsme na tom líp, protože to je v uvozovkách participativní rozpočet a to všechny členské státy Evropské kosmické agentury posílají na jednu hromadu peníze a ty se pak podle nějakých odborných měřítek rozdělují pro ty jednotlivé mise, které jsou vybrané v nějakém specifickém výběrovém řízení. Takže my to máme v tomhle směru asi trošku lepší. Co se týče nestrannosti, zase je to trochu pomalejší, protože udělat kvalitní výběr a nevědět zase, kolik kdo zhruba přispěje, má taky svoje slabiny. Během studené války se vlastně USA a Sovětský svaz předháněli a díky vlastně té tenzi letěl první člověk do vesmíru, letěli Američané na měsíc. Nechybí dneska trošku taková jako tenze mezi těma státy, která by motivovala k tomu výzkumu? Já myslím, že se k té tenzi schyluje, ale vymění se ty aktéři, protože faktem je, že ta Rusko je v tomhle směru trošku na odpis, ale jako raketovým tempem, pan intended, stoupá Čína a ta se snaží dohnat tady ten technický deficit a dohnat tady tu nadvládu těch západních zemí, který v tuhle chvíli mají velkou většinu jak těch družic v tom celkovém počtu, tak toho technického know-how. Takže tam k téhle té změně dojde a zase ta tenze vznikne. A pomalu ale jistě vzniká, protože Číňani tak jako vystrkují lůžky. Takže bude druhá studená válka mezi Čínou a USA. To je otázka, jestli to bude studená válka kvůli kosmu, nebo jestli kosmický prostředí bude jenom zase další jako doména, kde se bude operovat, zase jako fozovka další bojiště, nebo místo, kde si ukazují pindíky. No. No a jaké ještě další státy? Protože vím, že výzkumní program mají třeba Arabské Emiráty, Indie. Uh-huh. Na jaký jsou úrovni? Tam je potřeba rozlišit jako ta úroveň v té rovině, co je schopná ta jednotlivá země a co je schopná v nějakém mezinárodním konzorciu. Protože těch zemí, které jsou třeba v různých mezinárodních týmech, je už velký množství. Je to víc jak 100 zemí, co někdy něco kosmického dělali. Na druhou stranu něco kosmického dělat může znamenat i třeba vyvíjet jeden přístroj pro nějakou malou družici. Nebo v současné době populární jsou takzvaný CubeSaty, to jsou malinkatý družice, které mají rozměr v ten základní 10x10x13 cm, takže to je taková kostička. A to už je tak levný jako vyvinout a dostat do vesmíru, že to dělají i univerzitní týmy.
A v tom směru těch zemí bude přibývat a jako tu vesmírnou úroveň bude mít hrozný množství zemí. Takže to jsou ty studenti, co tam posílají ty mikroorganismy. No, to bude určitě studenti. Ale když se bavíme pak o nějaké vyšší úrovni, nějakých jako komplexních družicích nebo o tom kosmickém výzkumu dál od Země, tak je to pochopitelně výrazně užší množství zemí a jsou to pak tady ty země typu Indie, Korea, Japonsko, Rusko, Spojené státy a pak teda ta Evropská kosmická agentura jako celek, protože tam to nefunguje většinou tak, že by něco dělala jedna země, ale je to přispění několika států naraz. A jsou jako jak moc daleko od Číny? Nebo kde je teď Čína, jestli to jsou 70. leta? Anebo... Čína je v některých ohledech úplně na stejné úrovni jako Amerika a spíš jsou pozadu, co se týče těch čísel. Že nemají tolik těch družic, ale protože je to pro ně velká priorita, tak se snaží dohnat tady ten deficit, který vůči Americe mají a myslím, že se jim to docela daří, jako reálně fakt. Já to pozoruju a to je prostě nejmíň jeden čínský start týdně a jedou fakt jako ve šíleném tempu v tomhle směru. Proč Čínu tolik zajímá měsíc? Bo opačná strana měsíce. A tak je to takový, jako, to si, naráží trochu na to, co se říká o té politice. Jako je, má to velký symbolismus, že jsou schopni udělat něco tak komplexního, jako vyslat vozítko na měsíc. Zároveň pořád jsou tam nějaký milníky, kterých se dá dosáhnout. V porovnání s ostatníma prostě taky jako ty území, kam se dá ještě zapíchnout vlajka, existují. Oni hledali to území, kde by mohli zapíchnout jako první. No. A tím byla třeba ta odvrácená strana měsíce. A oni tím demonstrují, na co mají a co umí. Takže v tomhle směru je to jako částečně i nástroj nějaký propagandy. Takže vlastně je to hodně o politice. Dá se to tak říct a ono třeba i ty mise na ten Mars, speciálně když se hovoří o tom, jestli tam mají nebo nemají letět lidi, tak to bude politické rozhodnutí. To nebude záležet na těch vědcích. Ale na tom, kdo ukáže, že na to jako má tu technickou kapacitu a bude to vlastně jako politický krok, kterým ukáže, že ta daná země nebo ta daná parta těch zemí je schopná něčeho takového dosáhnout. Ty bys letěl na Mars? Kdybych se mohl vrátit, tak jo. A nevadilo by ti, že by si pak se vrátil s nějakou rakovinou nebo no tak, něčím takovým? Tak pochopitelně bych neletěl za stávajících podmínek, kdy jako buď bych tam nedoletěl, nebo bych přiletěl a moc bych si to tady už neužil. Tak ono tam doletět 9 měsíců, to se člověk přece zblázní. Ono se považuje za nějaký jako reálný scénář, že ty mise budou trvat tak 2 a víc roků. Takže to už je vlastně docela dlouhá doba a muselo by se to v uvozovkách vyplatit tím, že by se třeba dělala nějaká špičková věda nebo tak. Já bych tam asi neletěl tak jako na výlet nebo abych prostě uspokojil svoje ego nebo něco takového. Ty jsi celkem čerstvě poradce tajemníka NATO. Co jsi mu poradil? No, já jsem mu sám toho úplně nemoc neporadil, ale ta naše pracovní skupina je nás 14 poradců, jsme takzvaný young leaders a ten náš výběr má za cíl mu zprostředkovat tu mladou perspektivu na naši budoucnost, protože Severoatlantická aliance je poměrně robustní organizace, těch poradců je tam hromada, ale vlastně nemají úplně přístup k těm nejmladším. A tak si vybrali ten náš poradní sbor, abychom jim tady tuhletu jinou perspektivu zprostředkovali, ukázali jim, jak to třeba můžou vidět mladí lidi nebo mladí profesionálové a experti. A snažili jsme se mu nastínit, jak si myslíme, že ten svět může vypadat a co má na to dělat s ohledem na jeho budoucnost k roku 2030. A to, co jsem tam měl na starosti já, byl primárně takzvaný emerging and disruptive technologies, to znamená nastupující a vznikající technologie. To jsou takové ty věci, které se teďka objevují a to je to, co lidi nejvíc vnímají jako ten největší vědecký pokrok. A já jsem radil... I po TikTok? No, ono se to jako nezdá, ale i třeba tady ty digitální multimédia hrajou určitou roli třeba v tom, jak se komunikuje s mladejma. A i tohle to jsme třeba řešili, tu strategickou komunikaci, jak vlastně oslovovat mladí lidi, aby chápali přínosy Severoatlantické aliance a aby věděli, že
bez toho NATO by třeba hromada věcí nebyla, že to je takovej, on se tomu říká paradox infrastruktury nebo paradox potrubí, dokud voda v trubkách teče, tak nikdo neregistruje, že nějaké trubky jsou a že je potřeba je udržovat. Takže když se pak řeší nějaké jako úsporné opatření nebo nějaké škrty, tak údržba potrubí nebo sítí bývá jedna z těch první, který se škrtají. No a pak to praskne, přestane to fungovat a všichni řeší havárie vody, jak možná se to stalo. No a zpravidla je to kvůli tomu, že se vykašlali na tu údržbu. A s tím NATO je to podobné, jako v oblasti té bezpečnosti. To, že my si můžeme vlastně v relativním klidu a bezpečí tedy dělat, co chceme, realizovat se, věnovat se svým životům, a ne, že bychom každý den řešili, jestli na nás někdo nezaútočí a jestli, jak moc musí naše země zbrojit a podobně, můžeme právě díky Severoatlantické alianci. No a už máte nějaký feedback nebo máme. Něco? My jsme pro něho psali takovou souhrnnou zprávu různých doporučení, ta vycházela v únoru loňského roku. A od té doby řada těch doporučení byla už zapracovaná právě do... Například? My jsme třeba navrhovali, že v oblasti právě těch technologií je potřeba být výrazně aktivnější. Teď doposud to bylo tak, že na to vždycky nějak jako reagovalo na ten vývoj a snažilo se dohánět ten technologický dluh. A teďka by Severoatlantická aliance měla mít svůj vlastní akcelerátor těch technologií, to znamená podporovat ty vědecké týmy a ty soukromé firmy ve vývoji nových věcí, a aby byla schopná rychlejc je, ono se říká, adoptovat, to znamená přijmout za svý a nasadit v praxi. A to jak v tom vojenském, tak v tom civilním použití. Komu patří Mars? Všem, to je stejně jak Antarktida. Ve filmu Marťan Matt Damon říká, že když na nějaký planetě vypěstujete potravu, tak byste ji vlastně kolonizoval. Co je na tom pravdy? Jak to funguje? Tak je to nějaká umělecká licence, ale já se s tím v podstatě zhoduju a na druhou stranu vlastně neznám nějaké jako formální naplnění tady toho termínu kolonizovat. Jako jestli to opravdu je tak, jak bylo v tom filmu. Je to moje. Nevím a rád přiznám, že nevím. No a já jsem se totiž dočetla, že existuje nějaká kosmická smlouva z roku 67, která zakazuje přivlastnění si půdy nebo zdrojů ve vesmíru. Tak jak to vlastně bude fungovat? Jak bude fungovat těžení asteroidu? Jak bude fungovat, že budu vyrábět pohonné hmoty z metanu? To je velká výzva, protože s tím se prostě nepočítalo. Jako ta technologie začíná přebíhat ten právní rámec. A je to jako věcí velice intenzivních dohod a bude potřeba to mezinárodní právo v tomhle směru jako výrazně změnit, aby se tohle ošetřilo, protože speciálně třeba ta těžba asteroidů bude vlastně dost problematická kvůli tomu, že pokud to jako nikomu nepatří, tak jak to ten člověk může jako prodávat? A zároveň, kdyby třeba došlo k nějakému jako zločinu, že by to někdo jako ukradl cestou, potom, co už to někdo vytěžil, tak komu to teda patří po tom ukradení a tak, jo. Takže tyhle věci ještě jsou naprosto neošetřený, vlastně jako nemáme proto nějaký dobrý rámce, v kterých by to fungovalo a všechny ty stávající právě Outer Space Treaties, tady ty vesmírné dohody a podobně, mají v tomhle směru jako trochu dluh. Tak ta legislativa zaostává jako obecně s vývojem těch technologií. Takže se musí jako přepsat ta jako smlouva? No jo, jako... nebo napsat nová, která už reflektuje toho, co jsme schopní a jak to třeba zaintegrovat i do těch ekonomických rámců. Protože pro hromadu různých komodit, těch vzácných, se cena počítá na základě odhadu, kolik jich ještě zbývá, nebo jaký jejich objem se těží v tuhle chvíli na Zemi a třeba cena zlata se takhle určuje. A teď najednou bychom jako jednorázově měli zdvojnásobit množství nějakého jako vzácného kovu. Tak on by jako čistě intuitivně měl ztratit na ceně. A proč by to pak ale někdo těžil, když by přivezl něco, co ztratilo na ceně? Takže v tuhle chvíli se dostáváme do takového jako složitý debaty i o tom, jak funguje ta globální ekonomika a podobně. Když se to teda bude přepisovat, tak co se tam jako napíše, komu to patří, jako jestli se to území Marsu jako rozdělí podle... Já si myslím, že specificky Mars prostě zůstane v podobném režimu jako ta Antarktida.
To znamená, že to nebude patřit nikomu a maximálně to území, kde někdo bude mít tu základnu, tak jako bude pořád všech, ale to, co je nad tím povrchem, ta základna samotná, už bude patřit té zemi nebo té organizaci, která tam dorazí. A to těžení asteroidu? A tam se bude muset vyřešit, jak stáhnout hodnotu k té vykonané práci, protože ono to jako jenom tam doletět vyžaduje nějaké prostředky, vytěžit to vyžaduje nějaké prostředky a letět zpátky, tak jestli to bude ten, kdo jako to vyslal to těleso těžební, nějakou tu loď, nebo a tomu to bude patřit, nebo to bude patřit těm, kteří jsou zasmluvnění jako nějaký subkontraktoři. A jako myslím si, že těch variant je tam velký množství, ale určitě to půjde tou cestou, že budou řešit jako tu příčinnou vazbu, když to začal někdo těžit, tak asi jako nejpravděpodobnější je to jeho. Na druhou stranu, já si myslím, že tam bude snaha zamezit tomu, aby to bylo jako exkluzivní, protože teď je to tak strašně drahý, že to nemůže dělat každý. A vlastně by to ještě víc rozevíralo ty ekonomické nůžky, protože jenom ty nejbohatší země by mohly tuhle věc dělat a tím pádem ještě víc bohatnout a ty, kteří si to nemůžou v tuhle chvíli dovolit, tak by vlastně tady tohle z té zlaté horečky kosmické vlastně byly vyřazeny. Koho to kdy zajímalo, že bohatší budou bohatší? Tak teď je to vlastně docela častý téma, jako jak napravovat sociální nerovnost ve světě. A vím, že v médiích jsem zaznamenal, že nějaká relativně velká skupina amerických milionářů navrhla vládě, ať na ně uvalí větší daň a líp pracují s těma prostředkama, který by od nich vybírali a tak, takže možná, že se to pomalinku posouvá trochu jiným směrem. Máme tady další dotaz od Josefa Štěpánka. Věříš v plán trvalé základny na Marsu nebo jsi spíš skeptik? Není těch překážek přes příliš, dlouhá cesta s kosmickým zářením, potom chybějící magnetické pole, nízká teplota, malá gravitace, řídká atmosféra a tak dále, tak dále. Tak Josef to, myslím, pomenoval všetko. Josef je hodně skeptický. A já jsem svým způsobem taky skeptický. Mně přijde, že tohle to jsou všechno velké výzvy, které se musí vyřešit. A na jednu stranu jako velmi motivující je řešit a můžou mít velkou řadu vedlejších pozitivních účinků tady na lidi na Zemi. Protože pokud se třeba povede nějak smysluplně vyřešit problémy s tou vodou a s tím, jak jako úspěšně recyklovat ty věci, aby nezůstával ten odpad, tak nic nebrání tomu, aby se to použilo tady na Zemi. Hromada těch původně kosmických vynálezů určených pro astronauty se teďka používá na Zemi a hodně pomáhá lidem po celém světě. A vlastně by je asi nikdo ani nevyvíjel, kdyby byly určený jenom pro Zemi. Protože by si řekl, no tak jako zaplatí se mi to, nezaplatí. Ale když to vyvinou pro ten kosmický výzkum a pak to použijou, tak se to zaplatí. No. A z téhle perspektivy si myslím, že nějaký jako relativně brzký plány na kolonizaci jsou vlastně dost nepravděpodobný. A pokud tam člověk zamíří, tak tam fakt budou lítat jenom odborníci, nejrůznější vědci a specificky vyškolení lidi. A minimálně v prvních desítkách let to nebude nějaká jako běžná destinace, ale fakt tam budou lítat jenom na ten výzkum. Co to třeba může být? Jestli to budou ty nafukovací stany třeba pro ten Mars, který pak třeba zjistíme, že se dobře budou využívat na Zemi? Nebo něco tě napadá? Já bych řekl, že to budou jak věci zajišťující teda to přežití astronautů, takže něco, co se týká využití zdrojů, aby se z toho dalo dělat jídlo, ať už jde o aeroponické metody pěstování zeleniny nebo způsoby využití vody, která třeba v tom prostředí je. Vím, že teďka se experimentuje s různýma technologiemi jako superhydrofilních materiálů, které jsou schopné sbírat vodu ze vzduchu, jenom i když je tam třeba vlhkost 10%, tak oni prostě umí tak jako nakoncentrovat tu vzdušnou vlhkost, která pak sjede po těch membránách dolů a vlastně to je taková jako vzdušná studna a podobně. Případně metody získávání zdrojů z toho podloží. Takže to bude jedna oblast, pak bude oblast materiálového výzkumu, protože se budou muset vyvinout zase lehčí, pevnější materiály, protože každý gram dopravený tam je velice drahý a my pak s těma materiálama budeme pracovat tady u nás. Výrazně více rozvinné použití umělé inteligence, aby se velká řada těch procesů automatizovala a nemuseli to dělat nějaký lidský operátoři.
na to se naváže třeba oblast robotiky a teda. Ale je to prostě jedno s druhým, je to x různých oblastí a všechny mají přesahy do toho praktického života. Tak vzhledem k tomu, že v roce 2050 nás čeká nějaký vrchol klimatické krize, tak tu vodu asi ten výzkum rostlin, vody a td. To se bude hodit? No určitě. Já jsem na takové aeroponické laboratoři před pár lety pracoval. Zakládali jsme ji právě, abychom zkoumali metody využití tedy toho aeroponického pěstování právě v podmínkách, v uvozovkách jako na Marsu. Ale nic nebrání tomu, aby se tady ta metoda výrazně víc používala v těch suchých oblastech, protože pokud člověk má tady ten uzavřený oběh, tak je to zemědělství vlastně jako velmi, velmi efektivní a my jsme byli schopni oproti konvenčnímu zemědělství šetřit až 97% vody. Protože když je pole, tak velká většina vody buď proteče, nebo se odpaří a jenom vlastně malé množství té vody ty rostliny využijou. Když to tady v tom uzavřeném oběhu to běhá dál a když si představíme, co se bude dít v rámci klimatické změny a jak celý střední a blízký východ vlastně vyschne, tak zrovna to jsou jako oblasti, které jsou žhavým kandidátem na využívání tady těch technologií. Mm-hmm. Takže to bude fungovat jako ve filmu Marťan, akorát bez půdy, která je toxická. Jo, dost pravděpodobně. Nedávno vlastně došlo k takové velké události pro ten kosmický svět. A byl vlastně konečně poslaný Webův teleskop na nějaké místo, to určitě víš kam přesně. Co přesně má za úkol, kromě hledání exoplanet? Jaký je vlastně účel? Bude tam 5 let, jestli se nemýlím? Bude tam díl. Povedlo se to i díky tomu, že ten start pomocí rakety Ariane 5 byl velice přesný a tím pádem se ušetřila hromada paliva, které by byly potřeba pro ty korekční manévry. Takže teď se hovoří o životnosti 10 plus roků. A cílem toho teleskopu je dělat x věcí pozorování v takzvaném infračerveném spektru. To je hodně užitečný kvůli tomu, že v infračerveném spektru vidíme skrz prach, takže třeba Hubble, který byl jenom v tom optickém, v tom viditelném, tím hlavním zrcadlem skrz prach vidět nemohl. Takže cokoliv bylo za nějakým prašným mračnem nějaké daleké galaxii, je jakoby neviditelný. Když to ten web vidí skrz to a může nám vlastně umožnit koukat se mnohem dál právě za takovýhle mračna. To by mělo vést k tomu, že se budeme koukat opravdu hodně daleko, asi 13,8 miliardy světelných let daleko. A z povahy fungování šíření světla, tak můžeme vlastně koukat hodně daleko do historie. Takže jeden z těch dalších cílů je pozorovat vlastně ty počátky vesmíru, dívat se na to, jak vesmír vznikal, nebo jak vznikaly ty jeho úplně první galaxie a hvězdy jen pár stovek milionů let po jeho vzniku. Ty exoplanety, to je další cíl, protože on má tak velký zrcadlo, že je schopný se dívat právě na tady ty drobné rozdíly v zastiňování těch hvězd pomocí planet a zkoumat třeba i složení atmosfér tady těchto exoplanet. To znamená, dozvíme se, jestli třeba v atmosférách tady těchto planet obíhajících okolo jiných hvězd je voda, kyslík nebo další chemické látky, které by třeba naznačovaly přítomnost života. V knize Kontakt od Carla Sagana, myslím si, že byl i film adaptace, tak pamatuju si, že se tam psalo o kyanidové pilulce. Že vlastně tam je hlavní postava, která jakoby letí komunikovat s mimozemšťany a dostává v NASA kyanidovou pilulku pro případ, že prostě se něco podělá. Co si o tom myslíš? Je to něco, je to sci-fi, je to výmysl, anebo něco takového třeba existuje? Tak kyanidové pilulky nebo kapsle zabudované třeba do zubů jsou docela běžná praxe, jak u různých zpravodajců nebo špionů, tak třeba za druhé světové války měla hromada odbojářů, výsadkářů a podobně právě, aby nepodlehli tomu tlaku při nějakém výslechu. Byla to taková ta varianta, jak to ukončit sám dřív, než třeba dojde na nějaké strašné mučení nebo na nějakou bolestivou smrt.
budeme moci jednou překonat rychlost světla? Ten vesmír je fakt extrémně nepřátelský a pokud někde nějaký život jinde vzniknul, tak už ho stihl jako zahubit, takže to dřív nebo později čeká i nás. Pokud je tady jiný život, tak se pak můžeme bavit o stupni děsivosti podle toho, jak je pokročilej. Normálně tam prší, sněží, jsou tam jezery, řeka, oceány, ale nikdo tam nespustil sondu, aby řekl, hele, tak tady jsou taky nějaký breberky. Ty tam říkáš, že jsi měl halucinace? No a lidský mozek tohle vlastně neumí úplně zvládat a týká se tomu senzorická deprivace. Za 5 let objevíme podstatu červí díry a jsme tam co by do... To je nějakých 26 000 světelných let. Jako good luck, no. Je naprosto naivní myslet si, že by se někdo dorazil a byl jako hodnej. Že jsou chytřejší, neznamená, že by byli hodnější. To já bych čekal spíš tu sluneční bouři. Taky veselý to je. Tak, máme tady soutěž. Soutěžní otázka je jaká, Honzo? Co byste řekli mimozemšťanovi, kdybyste se s ním potkali? Tak, vyhrává nejvtipnější, nejnápaditější komentář, jako vždycky musíte odbírat kanál Real Talk, abyste mohli soutěžit. A máme dneska úplně nejskvělejší dárek ever, a to je jít na kafe s kosmickým inženýrem Janem Lukačevičem. Takže šup, šup, pište. Tak děkuji moc. Taky děkuji za pozvání.